Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dnešního videa. Teďka už myslím, že se mě konečně podařilo připojit tenhle mikrofon k telefonu, takže uvidím konečně, jaký bude zvuk. A v tomto videu vám chci říct něco o zálohování, takové zamýšlení nad tím, aby si člověk nejdřív promyslel, co vlastně potřebuje a podle toho mohl vybírat nějaký způsoby a řešení. Protože záleží přesně vždycky na tom, jakou vy máte situaci a jaký vy máte potřeby. Já jsem Josef Jebavý, sportovec, filozof a IT konzultant a v IT se mimo jiný dost zajímám i o zálohování, protože data je to nejcennější, co vy máte, takže byste měli s těmi svými daty nakládat tak, abyste o ně pokud možno nikdy nepřišli. No, pro úvod vás poprosím, klikněte tady na like a na odběr, protože tím podpoříte můj kanál a když budete mít nějaký dotazy, tak neváhejte psát do komentářů. První věc, co bych zmínil, tak je potřeba si uvědomit, že pokud jde o zálohování, tak tu existuje takový klasický trojúhelník, který například je i při vývoji aplikací, a to rychlost, cena a velikost dat, pokud se teda bavíme o tom zálohování. Pokud chcete, aby něco bylo rychlý, tak samozřejmě s tím poroste nějak cena. Pokud budete mít velké množství dat, tak tím nějak ta rychlost toho odzálohování a obnovy bude klesat. Pokud budete chtít zálohovat víc dat, tak zase vám poroste cena. Takže nemůžete chtít, aby všechny tyhle ty tři věci byly maximální. Ano, všechno to troje jde taky nějak, teda takhle, ty dvě věci, rychlost a množství dat jde samozřejmě zvýšit, ale s tím, že to vyjde dráž. Čili pokud se bavíme o ceně, tak samozřejmě zákazník řeší to, aby ta cena nebyla vlastně příliš velká, že jo. Potom z pohledu rychlosti a ceny je potřeba taky si uvědomit to, že pokud budete zálohovat na rotační disky, tak ty vyjdou levnějc, jsou větší, ale taky pomalejší. Takže pokud budete chtít zálohovat a obnovat rychle, budete pořád SSD disky. Ale ty nejsou tak velký a jsou dražší. A hlavně pokud jde o rychlost, tak i ty SSD disky, přestože jsou rychlejší, tak mají své limity. A pokud byste to chtěli mít skutečně po celou dobu rychlý, tak musíte koupit ještě navíc hodně drahý SSD disky. Takže to je další věc. Teďka je otázka, jestli chcete zálohovat lokálně, tedy někde v rámci vaší interní sítě, jakože fyzicky, interní sítě, interních prostor, anebo někam mimo, což je lepší, do jiný lokality, že jo, tak pak taky se tím mění náklady a taky rychlost obnovy. Ta vaše síť, co máte v rámci té kanceláře, ta může být klidně gigabitová, něco jiného, jak jsou rychlé disky a tak, možná to má taky vliv. Ano, ale pokud budete zálohovat do internetu, tak musíte mít rychlou internetovou přípojku, pokud to chcete rychle obnovit. A to taky může být problém a samozřejmě to souvisí i s těma nákladama, s tou cenou. Potom samozřejmě vy třeba můžete mít rychlou síť, všechno rychlý, ale právě když to bude, a budete to mít lokálně, ale když to budete mít na těch rotačních diskách, tak ty prostě jsou pomalý z pohledu té gigabitové sítě. Takže přestože jste schopni třeba rychle uploadovat nějaký soubor na nějaký váš lokální síťový disk, tak tohleto se totiž nahraje do paměti a až pak na disk. Ale jakmile byste chtěli číst třeba 10-20 giga, tak to, než se přečte z toho disku, to bude trvat a bude to pomalu, přestože máte třeba gigabitovou síť. Teďka otázka, jaký zvolíte nástroj. Můžete zvolit nějaký nástroj, který má nějaký výhody a je optimalizovaný pro ten daný operační systém, ale to znamená, že per operační systém budete muset mít nějaký jiný nástroj, minimálně na straně klienta a nějak jinak to i konfigurovat. Takže pak to je složitější. Pokud máte nějaký univerzální řešení, který teda na straně serveru je stejný, na straně klienta je podobný nástroj, jenom upravíte konfiguraci, tak to pro vás bude na tu konfiguraci a správu jednodušší. Tady k tomu všemu je potřeba vzít uživatelskou přívětivost, protože podle toho, jak se to bude zálohovat, jak rychle to jste schopni obnovit,
jaký způsob zálohování to je. Pokud vás zajímaly ty způsoby zálohování, a to jsem natočil nějaký jiný videa, tady dám odkaz, tak tohle to má vliv na uživatelskou přívětivost, protože pak se může stát, že pro nějakého uživatele je něco složitý obnovit a z jiného nástroje to je jednoduchý, protože tu historii má třeba jednoduše dostupnout. Jednoduše dostupnou. No, vy můžete zálohovat taky například stylem, že uděláte disk 1:1 zálohu, ale tohle to bude trvat dlouho, teďka záleží, jak si jste schopni udělat takovou kopii. V případě virtuálního serveru VPSky to jde udělat snadno, až to běží v nějakém hypervizoru, který pod tím může dělat nějaký snapshot a ty budete odesílat, ale v případě fyzického počítače to už bude komplikovanější a to by musel podporovat nějak ten operační systém a to je zase závislý teda per operační systém, takže to může být dost složitý. Teďka to je navíc hodně dát, ty musíte odeslat. Obnova zase trvá díl, máš to je hodně dát, teďka záleží, kam se to opět uložili, jakou to má rychlost té dostupnosti, ale když budete zálohovat třeba jenom změněný soubory, tak je pro vás mnohem jednodušší si dohledat ten soubor podle data a obnovit si ten jeden. Takový soubor pak jste v podstatě schopni obnovit i třeba na nějaký pomalej mobilní lince, protože najít si ten soubor, vylistovat si ty soubory, to je jednoduchý, rychlý a skopírovat nějaký megabajtový soubor je pak taky jednoduchý. Nemusíte vůbec obnovovat nějaký celý disk, poněvadž nepotřebujete obnovovat celý disk, nepotřebujete obnovovat operační systém. Navíc teda při té záloze 1:1 vy zálohujete celý operační systém, to vám zabírá někde nějaký místo a to taky vůbec není potřeba. To vám zbytečně zvyšuje náročnost toho celého zálohování. No, teďka lidi by chtěli mít taky všechno zabezpečené 100%, takže by to chtěli mít 100% šifrovaný a tak, že se k tomu nikdo nedostane. Teďka je taková otázka, šifrujete vy vůbec váš vlastní počítač? Protože to je první bezpečnostní riziko, že pokud máte notebook, ten vám ten někde zapomenete a pak si ho někdo veme, takže to je to bezpečnostní riziko. Teďka, když budete šifrovat ty zálohy, tak byste je měli šifrovat u sebe. Mač to, že je někdo šifruje na serveru, tak pořád k tomu má přístup, k tomu šifrování, to vám moc nepomůže. Pokud tam bude šifrovaný disk, tak zase, aby se to mohlo používat, musí se tam zadat zase nějaký klíč k tomu šifrování. Čili vy to musíte šifrovat na té straně toho vašeho zálohovaného stroje. No a teďka, jak to budete obnovovat? Zase musíte mít schopnost to nějak dešifrovat a někde uložený ty klíče. To vám zvyšuje složitost, náročnost a pro uživatele to bude taky složitější. Může se pak běžně stát a jsou takové historky, že sice lidi mají zálohu, ale mají zašifrovanou, klíče mají někde v tom počítači právě, takže to vlastně nejsou schopní rozšifrovat, takže jim ty zálohy jsou k ničemu. Čili ono pak možná stojí na zvážení, jako jestli tu zálohu vlastně vůbec šifrovat za předpokladu, že tu zálohu mám teda někde bezpečně uloženou, což často bývá bezpečně uložená, než ten vlastní počítač. Ale to samozřejmě záleží, pokud ty zálohy budete někde nosit po kavárnách, tak to může být problém, ale to už je pak stejný jako s tím počítačem. Musíte zvážit, jak s tím nakládáte, kam to nosíte. No a v neposlední řadě byste měli zvážit přístup k těm zálohám, protože možná nechcete, aby k historii záloh měl ten zálohovací stroj přístup, mač v těch starých zálohách může být něco citlivého, co na těch zálohách zůstává, ale vlastně vy jste to už z toho počítače smazali, aby k tomu nebyl přístup. Takže je dobrý, aby ten stroj neměl přístup k historii těch záloh. Rozhodně by ty zálohy neměl mít schopnost mazat, a to ani nějaký účet, který je schopný ty zálohy obnovit, který je schopný obnovit tu historii, protože pokud to může smazat, tak ten účet vlastně vám může ty zálohy smazat nebo třeba zašifrovat, takzvaný ransomware. Jo? To se týká teda jak obzvlášť toho účtu, který zálohuje, ten by neměl rozhodně mít možnost to mazat a radši ani ne ten obnovovací účet. Takže takovýhle body promyslete a podle toho zvolte vlastně postup toho, co, jak a kam budete zálohovat. Pokud byste s tím potřebovali poradit, tak samozřejmě se na mě můžete obrátit a můžeme to prodiskutovat, protože, jak jsem vlastně zmínil v úvodu, dle toho, jak to zvolíte, tak to má vliv na tu cenu,
rychlost, ať zálohování nebo obnovy, a taky to množství, které je k dispozici. A tohle všechno se dohromady ovlivňuje. Napište mě vy do komentářů, jaký máte zkušenosti se zálohováním a nějaký zajímavý tipy na různý nástroje, ať už takový nízkoúrovňový a běžný, nebo nějaký uživatelský klikátka. A mě osobně by třeba zajímalo, jak to řeší uživatelé Windows a Macu, obzvlášť pokud tam je nějaký zajímavý nástroj. Já vím, že na Macu je teda nějaký ten Time Machine, což dělá nějaký snapshoty a někam to odesílá. To asi je docela funkční nástroj, ale vůbec nevím, jestli aspoň něco takového v základu má Microsoft Windows, protože určitě by to bylo pro vás, uživatele, který používají Microsoft Windows, zajímavý. Z mýho pohledu samozřejmě jsou pak nejzajímavější ty univerzální nástroje, které typicky byly vyvinutý pro Linux a jiný Unixový systémy a následně se teda používají i na dalších systémech, ať už od Microsoftu nebo od Apple. Tolik ode mě vše, pošlete toto video vašim manažerům a jiným lidem, kteří produkují nějaký data, aby si uvědomili, že je potřeba zálohovat a jak k tomu přistoupit. Protože zálohovat se dá jednoduše a když si to promyslíte, tak vlastně zjistíte, že vám třeba stačí zálohovat jenom nějaký základní množství dat, který je právě pro vás důležitý. Ty se dají odzálohovat jednoduše, nějak pravidelně, automaticky a tím vyřešíte váš potenciální problém, protože vůbec nepotřebujete zálohovat celý operační systém, jenom třeba 1 či 2 GB dat. Nezapomeňte kliknout na ten like a na odběr, protože obojím podpoříte můj kanál a zatím se mějte fajn, ahoj.